No, vykuchal jsem oktávku, tadyhle je ta stropnice, to je úplně v prdeli. To tady leží na zemi, moje stará kára. Jinak v Vlašovicích se nic nezměnilo za posledních 20 let. Je to furt stejný bordílek, furt je to stejný. Nic se tady nezměnilo. Jo, pravda, trochu jsem vylepšil balkonky, aby tam bylo pěkný sedění. Bazén je furt stejný, tady se nic nezměnilo. Akorát, že tam maká otrok. Tamhle mám nějaký solárka ještě nahoře v bazénu skladněný. No to nevím, kdo to kdy bude montovat. Otrok musí makat, aby byl bazén čistý. Cibule je sklizená už. Jahůdky ty tak nějak trošku rostou, trošku ne. Trošku je to tady žere. Na rajčat letos 3 prdele. To bude pochutnáníčko. A je kopřík. Tady má Jiťula svůj koutek. Víno jsem zasadil v loni. Letos už pěkně dozrává, uvidíme, co z toho bude. Ale vypadá to dobře. A uvidíme. Jinak bordel jako vždycky, protože to nestíhám všecko pohospodařit. Slepičky jsem tady zabetonoval, protože to furt žrali kuny, lišky, medvídek mývalovitý. Tak vždycky chodím osobně pouštět, protože to musí být takhle do hloubky půl metru zabetonovaný, protože jinak to je sežraný. Jakou jsem jim udělal voliéru, aby je nemohlo nic sežrat. No, sem já chodím pro vejce. Každý den jsou tady 2-3 vejce. Tady mám udělaný seník, to je tak snad jediný, co tady přibylo. Kukuřice vyrostla jako v Mexiku. Rybíz je masakr, to nestačí ani uklízet. Rybízu je strašně moc. Něco už Jiťula očesala. Švestky jak hovada. Je velký jak jabko. Obrovský švestky. Taky něco s tím budu dělat, už na to nemám náladu. Je toho moc. Jablek jak nasraných, taky nevím, co s tím budu dělat. Listy mě okousala srna, která sem chodí bydlet a mě pěkně sere. Taková píča. Tadyhle z té třešně bylo takových půl metráku třešní určitě. Tohle jsou údajně nejlepší jabka na českém území. Jsem sadil před 3 rokama, už taky plodě jak hovada. Nevím, co dělat. Tohle je vděčný strom, ten dává každý rok standardní zásobu jablek, je toho moc. Tak nevím, už chystám drtičku a lis, že do toho půjdu, ale nevím kdy. Broskev, to jsme měli letos asi 5 kg, to bylo dobrý. No jinak tu mám bordel, který musím teprve uklízet. No a tak. Tady ten sad nahoře, ten se hodně povede. Tady je to vonavý, krásný. No. Tadyhle chodím sekat králíkům motorovou kosou. Tamhle leží v trávě, každý den useknu kousek. Tadyhle mám
2 řádky brambor s kukuřící a s fazolema. Tak tohle to mě teďko čeká, to bude hruza práce. Z toho nejsem vůbec nadšenej. Zatím si ukopáváme jenom po kouskách takhle, co potřebuji k obědu. Tady jsou moji pikachos, to jsou bizarní tvorové, naprosto bizardérie. Ale nevím, jak se mi tohleto podařilo vyrodit. To jsou takový hodně divný slepice. Takový jako dinosauři. No a tohle je jediný kout, který tady přibyl. To jsem postavil asi před 10 lety. Tady mám seník. Solidně vyvedená stavba z cihel, kurník a chlívek. Les vyrost do strašné výšky, to má 20 metrů. Je v tom krásně chládek, spousta hub. No to je tak všechno. No a jinak je to takový dobrý soukromý ráj pro jednoho dětka.